Kdo jsem já? Viktor. Kolik ti je let? 65. Kdo je náš prezident? To klidně zapomenu. Jak se jmenuje maminka? Neptej se mě na mámu. Co na to říkáš? Kapitán Steve. Je v tom nějaká inspirace? Tak vždycky se člověk inspiruje někde. Ahoj, teto. Neruším? A proto volám, no, jestli bych zase nemohl k tátu přijít. No, on je to dneska zase nějaký horší. Tohle přece nejde. Ty myslíš, že mu to pomáhá? Jaký to má smysl? Tati.